Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze serveru Feed the Beast Horizons. Tentokrát trošku netradiční. Vím, že asi si docela naseru teďko. Protože chci vám jenom říct, že chci udělat nábor na tenhle ten, server Horizons. Je mi jasný, že po tomhle tom videu přijde neskutečná záplava e-mailů, kterýma se budu muset nějak prohrabat. OK, super, nějak beru to tak, že je to jasný, jsem na to připravený, budu si na to hold muset vyhradit nějaký čas a bude to zřejmě trvat nějakou dobu, než se vám ozvu, než to všechno proberu, než zjistím, koho vzít, koho nevzít a tak. Takže, prosím vás, pokud máte nějaký kanál na YouTube, tak já vám dám e-mail pod video, tam potřebuji napsat. Já dám ještě ty specifikace pod video taky, takže se potom koukněte pod to video, prosím vás, hlavně, jo, nepište mi, prosím vás, kam to máte psát, nebo se z vás blázním. Do komentářů vůbec nic nepište, to neřešte, to zbytečně bychom to zaspamovali, takže jediný, co udělejte, napište mi na ten e-mail, co dám pod video. Budu potřebovat věk váš, abych se mohl podle něčeho orientovat, jestli jste mladší nebo starší, abych prostě věděl, jak se s vámi potom bavit. Zřejmě se potom spojíme přes Skype s těma, co vyberu, a uděláme nějakou konverzaci, abych já věděl, jestli jo nebo ne, nebo co. Nebojte se ničeho, jako žádný závodní otázky na vás ptát nebudu. Spíš prostě vás potřebuji slyšet, abych věděl, ne jestli máte dětský hlas, ale jestli jste normální. Jo, asi tak nějak. Budu potřebovat teda věk. Něco o vás, napište mi nějaké zkušenosti, co hrajete, co vás baví, jaký hry máte nejradši, prostě jaký žánr, jak dlouho hrajete Minecraft třeba, jestli hrajete radši modovaný nebo vanilu, protože pak je možný, že bude možný třeba i přístup na Undermine, uvidíme, jako nevím, teďko momentálně nevím, jelikož já se teďko o ty servery momentálně starám, odebral jsem to Anselmovi z Beder, aby prostě neměl ještě náročnou práci okolo serveru, takže spravuju servery já. Takže teďko momentálně rozhodujeme o tom, jak s hráčem a Underminu, tak hlavně já s Anselmem většinou o těchto z těch věcech. Ale určitě pokud by se bral někdo na Undermine jako takovej, tak určitě by se to muselo probrat s Anselmem a s ostatníma hráčema, který tam hrajou. A hlavně je jich tam už hodně, takže to asi nepředpokládám ani, že tam budeme někoho brát novýho. Ale co se týká tohle z toho Undermine Horizons, na kterém hrajeme vlastně většinou tak 3-2, jak se to povede, většinou jsem tady já, Blinus a Crucifix, plus tady je vlastně ještě dalších kolik 2, 4, 6, 7 slotů, že jo, protože je to na 10, takže prostě tak 5 lidí bych sem vzal, jo. Jelikož mám 2200 odběratelů a předpokládám, že spousta z vás mi napíše, tak prostě šance je, ale nesmíte to brát tak, že prostě mi napíšete a určitě vás vemu, jo. Nechci vás zklamat, ale bohužel nejde to. Jako nemůžu udělat server pro 200 lidí, protože by to nikdo nezaplatil. Jo. Co se týče placení, tak jsme tady dohodnutí, takže ty, co pracujou, tak normálně platíme stovku na měsíc, většinou, záleží na tom, jak to vyjde, jo. Čím víc hráčů je na tom serveru, tak samozřejmě tím jakoby menší částky se platí, jo, takže asi tak. Jelikož to stojí kolem 500 na měsíc prostě, ty dva servery, takže se prostě skládáme na oba a pak ta částka je samozřejmě k tomu, jakoby, prostě, já nevím, jak bych to řekl, no. Prostě ta částka se tím pádem zmenšuje na každou osobu, že jo. Takže když nás tady bude 20, každý zaplatí, třeba půlka zaplatí stovku, půlka 50, protože 50 korun platí studenti, jelikož je mi jasný, že když je někomu 15 let, pár jich tam máme na Underminu i míň, tak samozřejmě nebudu po nich chtít každý měsíc stovku, ale pošlu třeba 50 korun někdy, prostě když můžou, a to je všechno, jo, takže nejsou to žádný horentní částky, ale prostě aby si to každý aspoň zasloužil tady hrát, když už nic. Tak, takže
Do popisku videa vám dám všechny informace, které po vás budu chtít. Snažte se to psát srozumitelně, abych to přečet. Dávejte si bacha. Google má vždycky opravu češtiny, takže má to automatické opravování, když tam uděláte nějakou hrubku nebo něco. Takže zkuste to napsat nějak srozumitelně, abych se v tom nějak vyznal. A to je asi tak všechno. Já jsem se to akorát vyspal, protože vidím, že bude noc. Jestli krucifix, jo. Blainu jsem se umoudřil a vyspí si taky. Jinak, co se tady změnilo? Tady nic moc. Tady jsem ještě přidal Magmatic Centrifuge, protože jsem potřeboval nějaký gunpowder. Tamhle ta výrobna krásně jede. Já jsem tady zase nastavil, aby se to vyrábělo automaticky. Jinak, co se týče surovin, tak gunpowder máme 5000, jo. Iron mám nějaký 1700, pak máme ještě copper, ten taky vyrábím automaticky, jo. Docela... Moment. Počkat. Jo, dobrý, to je ten craft, aha. Jinak diamantů mám spousta, takže pokud tady budete začínat, tak já vás samozřejmě můžu zásobovat něčím, abyste nezačínali s holou prdelí. A jinak plány do budoucna. Chci tady na tom serveru, nebo chci tohle to celý předělat. Ten barák, co tady vidíte, tak ten zřejmě tady nebude. Jelikož mně se prostě nelíbí, je to ošklivá kostka. Anselmo to udělal tak nějak narychlo, aby tady prostě něco bylo. Takže já se pokusím najít nějaký mod, který dokáže udělat to, že vytvoříte vzducholoď, nějakou, lítající loď, prostě něco, jo, nějaký plavidlo, a který bude umět, aby fungovaly kabely, aby tam mohly být rostlinky, aby to prostě fungovalo tak, jak má, normálně jako když je to na zemi postavený všechno, a uvidíme, jestli něco takového najdu. Pokud nic takového nenajdu, tak tady budu dělat vzducholoď, která bude zřejmě tady, nad tím jezírkem, teď jsem spadnul nějaký díry, co tady dělá ta díra? Já jsem spadnul meteorit vlastně. Mhm. Tak tady bude prostě taková obrovská vzducholoď, dole bude farma, ve prostředku bude nějaký obytný komplex, nebo nějaký obytná místnost, zřejmě pro víc lidí. A nahoře by byla výrobna. Uvidím, jak se to povede, nevím, je to plán do budoucna. Bude to stát spoustu času a spoustu úsilí, abych to tak nějak dal dohromady, takže nevím, jak dlouho mi to bude trvat. Ještě si budu muset asi nakreslit plánek na papír, protože to se nebude dát předělávat asi znova. Takže tak nějak, abyste věděli o těch plánech. Tohle video je čistě takhle informativní, nechci tady teď momentálně, ani nemám v plánu nic dělat. Vůbec jsem se nějak zasek, prostě já nemám žádný nápady. Až tohle ta vzducholoď mě napadla, když jsem se vracel domů z práce. Tak říkám, ty vole, co bych tam dělal na tom horizont. Tak mě napadla ta vzducholoď, ale nemám nic připraveného, bylo to narychlo, takže jsem nestihl nic vymyslet. A hlavně nemám za stolik úplně surovin, abych se na to mohl vrhnout a tak. Hlavně jsem neměl tolik času, když jsem přišel z práce, abych to ještě nějakým způsobem zkonstruoval něco. Takže jo, takže já vám děkuju za shlédnutí, za lajky, za komentáře. Děkuju vám všem, kterým mi pošlete e-mail s nějakýma specifikacema o sobě. A jo, ještě k tomu, takže věk, něco o sobě. Pošlete mi tam, když tak, odkaz na svůj kanál, pokud točíte. A pak vás nějak prostě zkontaktuju přes ten e-mail, a nebo mi tam hoďte ještě na sebe Skype, jo? Já to tam všechno napíšu pod to video, a takže až si to přečtete, tak budete vědět úplně v pohodě, co mi napsat a jak. A pak se můžete modlit, no. Ne, tak zase tak hrozný to není, ale prostě hlavně si to neberte nějak osobně, že vás se nevemu, nebo tak, takže to bude všechno. Takže díky za shlédnutí, za lajky, za komentáře, ještě jednou, a uvidíme se u dalších videí. Takže zatím, čau!